Vítám vás u dnešního počasí. Dnes v Děčíně od 7 ráno do 9 ráno bude sněžit. Převážně se dočkáme i sluníčka. Trochu možná to nasněží a nejvyšší teploty se budou pohybovat okolo 2 stupňů. A v noci bude nejnižší teplota -4. Budou namrzat silnice a tak. A může se s nich uchytávat i na chodníkách. Tak dodávejte si bacha. To je konec. Ten počasí.